Čau lidi, tady je opět Tony a vás opět zdravím u dalšího let's playe. Teď už je to čtvrtý let's play ze hry Empire Total War a je tu s náma naše kampaň za Velkou Británii. Já si teda zapnu stopky, už jsem se polepšil od minula, borec, vole. Abych měl představu, jak dlouho nahrávám. Tak, v minulém díle jsme se tak trošku flákali, dneska už bych to chtěl změnit. Tady dokonce vidíme Francii hned za začátek. Ty vole, takhle blízko. Tak, já se hned kouknu, co musíme teda dobít. Začneme na tom trošku makat. No, samozřejmě Indie, tam se jako momentálně nechystám, ale musíme podniknout nějaký přípravy. Pak Florida, kaluští vzbouřenci, to by šlo. Georgie, předpokládám, že se to vyslovuje. Tak, Francie. No, to jsem ještě nechce teda. Čekej, koukneme se do Ameriky. Když ono je to hned tady. Montreal, ty kráso, Montreal Canadiens, tady je ty vole, Montreal, Boston, ty jo, Washington, je to Washington, není to Washington, New York, asi tu není, Pensylvánie, tu je, no nebudeme hledat Washington, budeme se tady zabývat tím, ježiš to jsou, jo, takže počkej, tady jsou zbouřenci. To je určitě suprový. Kdybychom tady nabrali armádu z domobrany, no, co tu máme? Ale jo, jo, šlo by to. Šlo by to podle mě, tady máme ten cukr, to vylepšíme určitě. Čekej, a tady ještě Port Royal. Co se tady dá? Super, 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 super. Dokonce je tu, no, to je asi zbytečný. Tady jako není nikam kam moc chodit. Homolí cukru, super. Takže počkej. Loďstvo určitě sem. Odsaď to budeme vozit. A pak se jednoduše vylodíme tady na Floridě. A budeme mít ten objekt. Nebo podmínku výhry, jak se tomu říká. No prostě tu oblast. A hned nad tím je Cherokees. Tyjo, že mě to nenapadlo dřív, už jsme tam mohli bejt. Takže tady tu armádu momentálně potřebovat nebudu. Tu určitě potřebujeme doplnit. Misionář. Tady je to v pohodě. Počkej, co my jsme? My jsme katolíci. Ne, protestantství. Ježiš, já si ty kříže pořád pletu. Protestantství, tady protestantství je, takže tady nám si k ničemu. Doufám, že to bude fungovat, že se to nezasekne. A co jsou oni? Na to se můžeme podívat. Francie. Jo, jsou katolíci. Jo, mimochodem máme tu nový zase obchodní dohody. To se bude. No, možnosti obchodní dohodu. To určitě zkusíme. Kde to je? Tady. No, kydáme nějaký prachy. V pohodě. Janov. Dobře. Obchodní dohody. No, ty. Ježiš, je to nutný, to nechci. Nechci jim dávat tolik peněz zase. Ale obchodní dohody nás můžou hodně vyšvihnout. Po finanční stránce. To je všechno. Ještě s tamtím a s Janovem bych to nemohl. Ne, už nemáme přístavy. No, nicméně. I když... Ale jo, přesuneme ho tam. Kam půjde? Ne. Máme dobít... Nová Francie... A, jo, ono je to celý. Takže sem. Jo, jde. Mně se většinou stává, že místo tady toho misionáře, myslím... Jo. Takže místo něj jde armáda, jak jsem se kvůli tomu takhle... ujišťoval. No, nicméně mohli bychom najmout nějakou radovku, to určitě není na škodu.
tu domobranu přepošleme. Ježíš, to bude zase 2 dny trvat. No spíš, jo, už se to, jo, staví se to. Super. A co tady teda? A v Americe jsme asi hotoví, bych řekl. Teď se koukneme na tu Evropu, no tak co jako v Evropě? Ježíš, proč už klikám na diplomacii? Strašný. V Evropě jako nemáme co dělat. Dobít možná ten královec, protože prušáci podle mě pokoj nedají. Čekej, kde to je? Jo, Vratislav, tu taky dobijem. Když už tu máme armádu. Není to jako nic moc, ale... Jo, tady se nám armáda najímá. Ty už natáčíme 5 minut. Já tady jenom 5 minut kecám a zatím jsem nic neudělal. Čekej, ještě si kouknu na výzkum. Jo, ten jsme zadávali v posledním díle, takže jdeme do dalšího kola. Nějak už budeme mít rok 1708 brzo. Zatím jsme teda moc nepokročili, ale já věřím, že to stihneme. Ježiš, ty prušáci zase. Hajzlové, vole. To mě dokáže taky neskutečně vytočit, když mi někdo tohle udělá. No, nevím, jestli tam budou mít ve Vratislavě nějakou armádu. A rozhodně tam nepůjdeme jako na procházku, pošlu tam pro jistotu více jednotek, aby jsme ji dobili na jistotu. Finance nám zase klesly. Oho, tak vyskočili, tak jsem se splet. Postání, Braniborsko. Aha, takže Vratislav se odkládá. Armádo, měl ses doverbovat. Ježiši, teď na vás nebudu čekat. S čím to můžu spojit? Jak to, že oni? Jo, ty tu asi... Takhle. Tak, ty, co nejsou kompletní nebo mají velký ztráty, jak tu nechám. A to jsou podle mě asi jenom tady ty dvě. Takže půjdeme srovnat povstání. Tím by nám tady měla klesnout nasranost toho obyvatelstva. Když to takhle řeknu. No. 2 děla, no, co to je? Střední ráže. To by nemuselo být ani. No, v pohodě. Ježíš, vy jste blázni, pane bože. Vy jste nedorazili, ty vole. To je snad automatický, ne? Naštěstí máme dost tahů. Těch bodů, kroků máme dost, takže je doženeme. A dorazíme. Jo. Nová vlastnost. Morálka během boje, velení. Už je tady ten generál. Jo, ten je docela nabušenej. Super. A je mu teprve 57, tak to ještě chvilku vydrží. Tak. Co tady potřebujeme? Nasranost šlechty klesla. Já neumím mluvit. To je tak skurvený. Nasranost šlechty klesla. Jupí, zvládnul jsem to. Skopnu toho blba tady. No, konečně. To by se dal tolerovat už tohle. Není to taky nic jako extrémně dobrýho, ale dá se to tolerovat. Takže, co tady ta armáda? Zatím verbovat nic nebudu. Zbytečně nebudeme utrácet. Jo, tady mám ty obchodní lodě. Na ty jsem asi taky tak nějak zapomněl. Kam je vlastně pojedem? Slyšel jsem, že nejvíc to vynáší tady a tady, takže pojedeme sem. Tady jsou taky, jo. Doufám, že nás tam nikdo nepřepadne, ale my vlastně... S kým jsme ve válce? S nikým, co má takovou námořní velmoc. Doufám teda. Kde ještě jsou? Tady. Tady. Jenom 3 jsme měli, jo. Asi jo. No, uvidíme. Jinak tady ty lodě... Co s nima? Ty jsou tady k ničemu celkem. Mají tam přístav, prušáci? Kouknem se, co to tady je?
Škola, aha. Tu se zabývat nebudu. To je v pohodě. Tady protestantství je, takže nemám důvod. V Královci nemají přístav, jo. Co divím. Takový rostoucí. No, ale mají tu slušnou posádku. Takže jestli je chceme dobít, to bude tvrdý boj. Jo, to takhle doverbovat nemůžu. Dobrý, koukneme se do té Ameriky. Na Jamajku. Jo, Jamajku. Tak doufám, že nás nepřepadnou piráti. Ale stejně, tady je malý vojsko. To tu takhle nemůžeme nechat. Když ukáž. Ale jo. Ale jo. Snad to tak strašný nebude. Jo, je to v pohodě. Když tak tady utnu daně a... No, bude dobrý. To je o 240, to není moc o co stát. A rozhodně, tady doverbuju, nebo přidám do armády tady tu řadovku. Ta se bude určitě hodit. To není nic postradatelného. Co tady na Bahamách? Tady je jenom domobrana. O, tak ještě jednu. Co ty cesty už jsou? Jo. Tak tady udělám kamenou. Tady za jeden tah. Dobře. Ježiši. Neotravuj. Lagi, zase lagi. A... Jo. Ty jdeš dobře. Ty jo, skoro 11,5 minuty. No, za chvilku budeme končit. Takže z toho... Asi dneska to robit nestihnem, jak tak na to koukám. Ačkej, to jsou ty... Co je? Ježíši, co tady děláš, ty idioté? Uvolni cestu, vole. Jo. Jo, jasně, rozumím. Oni mají jenom stejný ty prapory. Tady máme loďstvo ještě. Jak to tady vypadá? Ale tu není nic. Kaž, tak co tady děláte jako? Když tady nic, prušáci nemají přístav, tak to všem můžete vrátit. No, tady nic nezmůžete. Pojďte co spíš hlídat tady, domů. Tak, výzkum aj za jeden tah všechno, takže to necháme. A jdeme na další tah. Co je? Území Huronu, Horní Kanada. No! Jako... Území Huronu to dobít... Nemusíme. Oni nám chtějí dát Horní Kanadu. A my potřebujeme Novou Francii. Že počkej. Tohle si nechte. Ale my... Čeky, jak se to dělá? Už jsem to nedělal. Území. Takže nabízíme území. Území Huronu. A my chceme za to Novou Francii. Tak. Dáme vám platbu. Dáme vám 2000 korun jednorázově. Zkusme to. No. Tak nic. Myslel jsem to s váma dobře, budeme vám muset vyhlásit válku. Nic se nedá dělat. Ježíš, zase prušák, kdy otravovat. Jen počkej, já jsem přitáhnu s armádou a to budete čumět. Dělej. Jinak mám v plánu roztočit druhou sérii. Možná nějaký her... Ze série Total War, například Rome Total War, nebo Medieval Total War. Ale s Rome Total War i Medieval Total War mám takovou, nebo spíš takový řadu problémů, že mi nejdou spustit ani jedna hra prostě, že to budu muset reinstalovat a po případě reinstalovat celý Windows. Takže vůbec nevím, jak to bude a když tak bychom si zahrali nějakou jednodušší hru. Takový simulátor například. Tak, ty zničíme. To nemá cenu.
Další vlastnost, jej, velení při útoku na souši. Co by taky dělal na vodě? Čestný, kdo to je? To není on, že ne? To je Churchill. Věří napravdu, že Pernocipus. Rozumím se, že mi střemě nedovatli do vody flíky, ale tato vlastnost. Aha. Dobře, ten výzkum. Nemáme žádný agenty, jo. To je špatný. Co to dělá? No, myslím si, že po finanční stránce jsme na tom dobře, takže udělám tady to. Jož, takhle dlouho, no dobře, no. Karé. Kde je karé? Tady. Karé. No dobře, udělej ty karabiny. Já tu kavaléry používám hodně, takže myslím si, že se nám to celkem i vyplatí. A přiblížíme se k té Vratislavě. Já doufám, že tam nebude zase taková velká posádka. Nic, co bychom nemuseli dobít. No, jak to vypadá v Kvépci? Akorát Francie nás může vlastně ohrozit jenom námořnictvem, ničím jiným. V Americe asi moc jednotek mít nebudou, aspoň se domnívám. Tak už tam vejďte konečně, no jedna tam je. A teprve se to začíná zase před to, a to nás strašně zpomaluje. My jsme ztratili tím už pár minut, tady tím jak hrajou ty jednotlivý národy. Už jsme na 16,5 minutách, což není zrovna roztomilé. To hraju strašnou chviličku, se mi zdá. Já se do toho vždycky tak zaberu, že z toho pak hraju 3/4 hodiny a nic. Seru na to a uploaduju to stejně. Tak, konečně, ten se bude hodit. 2 tu dokonce. Tyjo, já jsem blbec. Ne, ty tu zůstaň. No, vidíte, a přesně tady to, o tom jsem mluvil. Co? Čekej, co to dělá? Jsem tak na návštěvu, pojď. A proč bys tam jako nemohl? Mo tam je nějaký cizí? Ty vole, tady jich je. Přehoši, půjdem na návštěvu. Budem milý. A nic nekleslo zatím. Stejně to vykleslo. To je to asi tady kazejí tady ti. Počkej, teoreticky bychom... Tady ten nejslabší, jo. Tak dobře, zkusíme toho nejlepšího. Pojď. No jo, a já vám to nechám, ale stejně nerozeznám, který je který. Myslím si, že já jsem tady ten. Možná. Že ukáž? Jo, zabili jsme ho, takže my jsme šediví. Dobře. Protivník zahynul. Je, to jsem nechtěl. A s tady tím nemůžem. No, tak fajn. Aspoň jsme ho trošku snížili. A tohle pořád nic. Tak, jdeme na tu Vratislav se podívat. Podíváme se ti na zoubek. Jak to vypadá? Nic tu není, takže jdeme do toho. Takže do bitvy se nepodíváme zase, protože proti domobraně to jsou lampky. To nemá cenu, to by nebyl žádný zážitek. Nový služebník, jo. Jaký? Mě zajímá. Pobočník, jízdní spojka. No, to se hodí. To se určitě hodí, je to všechno. Jo, je. Tak, co tady? Tady nemůžeme nic vystavit, brány to je zbytečný, nebo hradby to je úplně zbytečný. Akorát bychom mohli tady dorazit tyhle. Byste mohli zvládnout. Přece jenom máte nějaký ty šebrony. Jeden, no to není zrovna moc. A to zvládnete. Super, ani se to nepřiblížilo. Takže žádný ztráty. Tady to už měli, předpokládám. Doufám.
Co tady? Tady nemůžeme... Jo, to je Rakušáku, aha. No, s Rakouskem jsme spojenci, takže to nás momentálně vůbec netrápí. Jenom mě trápí ta Indie pořád. Jo, tak zase jsem zapomněl tu Ameriku. Bahamy to ne, trošku níž na Jamajce. Ještě to ne. No a tady to. S tím bychom to teoreticky mohli dobít tu Jamajku. Teda Jamajku, co to kecám, pane bože. Pojď. Šky, jak se to dělá? Námořnictvo musí popojet. Jsou záseky, já se vám za to opravdu omlouvám, ale nenapadá mě vůbec, co s tím dělat. Tak, teď doplujeme na Bahamy, tam naložíme další posádku. To znamená takhle. Máme i dragouny. Huhu. A potom doplujeme na Jamajku a to už tady tom tahu asi nestihnem. Pojď. Pojď. Jak to, že nemůžeš? Proč? Aha. Že to je objev. Že on nemůže nasednout, sakra. Takhle. Ne. Ani jeden. Fakt ne, jsi si jistý. No tak nic, tak je tam vysadíme a pak tam zvlášť přepravíme tady ty. Bude VIP eskorta. A už natáčíme 21 minut. Ne, já prostě nechci Horní Kanadu, pochopíte to? Nechci. Už začínají být zase otravný, za chvilku nasedu a vyhlásím jim válku. Rusové, jak se daří Rusům? Mě jaký docela zajímalo. Jak se daří ostatním frakcím, no. Takže dneska jsme zase udělali houby. Jediný úspěšný bude tady ten výsadek na Jamajce, doufám. Já jsem fakt idiot, páni a dámy. Nebo dámy a páni. Já proč furt říkám, co mám s tou Jamajkou? V minulých dílech jsem měl zase něco s Afrikou a teďkon zase Jamajka. Ty vole. Na Floridě samozřejmě. Florida ve válce, jako výsadek tam nemůže být, to. Já ti dám, že nemůže. Ještě budou trenky malý, tady v tom lese se hezky vylodíme. Tak, a teď už to tam musí jít. Mě říkajte, že to tam nepůjde, půjde. Ježiš, už nám štěká pejsek. Jak video včera nebylo, to jsem byl ve městě. A s tím štěnětem je fakt hrozná starost, když už jsem vám to jako řekl. Takže nemám moc času na ty let's play. Uděláme poslední kolo, spojíme armády a mohli bychom teda dobít tu Floridu, protože natáčíme no, 22, 23 minut, takže to ještě stihneme. A rozhodně bych zase nechtěl, aby to bylo 40-minutový, protože to si myslím, že vás tak dlouhý videa nebudou bavit. Pro mě je ideální tak 20 až půl hodina, no. Co to je? Viděli jste to? To jsou hovada. Co tam kurva děláte? Co se stalo? No a co? Tak dobijeme čerokýský kmény, to mě vůbec nezajímá. Pane bože, to jsou retardi. Ty bez toho by mi plaskly nervy. No jasně, a teď to zase nepůjde samozřejmě, že jo? Co se dá čekat? Co se dalo předpokládat? Takže dobře. Bedu zpět, možná to dneska nestihnem. Ježíš ser na ně. Tady nám stejně nikdo pomáhat nebude. Co nám může udělat nějaký čeroký? Tak vstoupím do jejich města a čeroký zve nás vybombardují, už to vidím. A fakt, já si myslím, že ne. Proti nám nemají moc velký šance. No nebože, za co mě trestáš? Za co mě kurva trestáš? Pojď. Dobře, dáme si ještě jedno kolo. Nabídka, vojenský přístup 20 tahů.
To víš, že jo. Ještě ti budu dávat 3000, jsem asi padlej na hlavu, ne? Už mě sereš, vole, vyhlásím ti válku. Brzo, těš se. A už jsou tu další, už jdu se srát. Se omlouvám, že jsem tak zprostě a tady to, mě to prostě nedá, já si musím ponadávat. Tohle je hra, u který jsem vážně každý let's play rozčílený. To není žádná oddychovka. To strategie, no tak co čekat. Tak si počkáme. Já si myslím, že tam s tou MRU ale stejně nedojdeme. Teď se spojíme. Jožiš, no tak to vyřešíme až potom. Teď na to nemám zrovna chuť, teď chci dobít Floridu. Pojď. Ty lodě tu klidně necháme. No a nedojdem tam. Co to je? Že už tu je indiánská kultura. Tady se to opravuje. No my to znova zničíme. To ani není podstatný opravovat. No a tu nic nemá, je to. Můžem klidně dobít až takhle. Tady je... Jo, takže... Počkej, co jsme to měli dobít? Georgie území Čerokýzu... Jako celý území Čerokýzu, jo? Wow. Tak to bude docela challenge. No nic, já to všechno nechám na příští díl, takže dneska omlouvám se, že jsme se zase nehnuli z místa, ale... Aspoň jsme sem přistavili blíž armádu a v příštím díle to tady dobijeme celý. No, předpokládám v příštím díle to takhle pojede a možná pokud zbyde čas i tady ty dvě osady. A tím pádem bychom měli se zbavit celého územího Čerokýzu. A potom jenom vyhlásit válku Nový Francii. A vlastně celý Francii. Tak jo, já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud chcete sledovat další videa, nezapomeňte se přihlásit k odběru, budete mě motivovat k tomu, abych natáčel rychlejc a nová videa. Takže se s váma loučím, děkuji, že jste se koukali a u dalšího videa čus bus.